Zdravím všechny, moje jméno je OG a já vás vítám. Zdravím všechny, já jsem OG a vítám vás u další. Zdravím všechny, blbost. Zdravím všechny, moje jméno je OG a já vás vítám u dalšího videa. A tentokrát máme další Clash Royale. Trošku novou techniku, za což samozřejmě musím poděkovat vám, protože bez peněz z YouTube bych si tohle nemohl dovolit. Takže děkuju, doufám, že slyšíte trošku rozdíl. Jo, myslím si, že ten zvuk je takový hlubší, takový lepší. V dnešním videu vám pustím to, jak jsem si kupoval nejdražší oferku, která momentálně ve hře je 600 korun. A je v ní legendary čestka a 5000 gemů. To, co mi padlo a celkově moje pocity z tohohle velkého placení, a tak vám pustím právě teďka. Tak. Zase jako za starých časů, hezky přes telefon, zasekaný nahrávací program a nejvíc šit kvalitu, která vůbec může být, pane bože. Přátelé, máme tady tři oferky, já z nich koupím tu nejdražší, protože jsem nejvíc zaprodaný youtuber, takže nezapomeňte hodit like pod tímhle s tím videem. Nadržte mi palce, ať mi padne to, co chci. Nejlépe by to mohl být Mega Knight, nebo třeba Nightwitchka, nebo i Lock, třeba nějakou prostě legendu, abych mohl upgradeovat, ne? Takže jdem na to, nebudu to dál okecávat, tak to bolí. Au. Dobrý, je to tady 3, 2, 1, teď! Já se budu koukat, že jo, protože webku tady nemáte a je to... No. Přesně tohle jsem si přál. Přesně tohle jsem si nejvíc přál. Graveyard, který absolutně nevyužiju. No. Alespoň, že to jsou ty gemy. No, tohle by bylo teda to otvírání. Já si myslím, že to nedopadlo úplně tak, jak jsem já chtěl, protože přece jenom Graveyard tolik nehraju. Máme tady v shopu Mega Knighta, ale nechci úplně kupovat. I přesto, že jsem ho chtěl, tak stejně bych neměl goldy na to, abych ho teďka upgradenul, takže se mi to zdá trošku zbytečný, takže Mega Knighta necháme Mega Knightem. Jedničkový zatím bude muset postačit. Mám tady takovýhle parádní Mega Knight balon deck, se kterým si dneska zahrajeme tady Grand Challenge, protože Grand Challenge, jelikož mám teďka těch hrozně moc gemů, je teďka asi nejdražší možnost, čeho bych je mohl utratit. Takže zahrajeme si Grand Challenge. Ale ještě předtím, než to tady začnu hrát, tak bych vás chtěl požádat o aspoň 15 lajků pod tímhle videem, takže pokud pod tímhle videem dáte 15 lajků, tak budu úplně bez sebe, bude to úplně skvělý, chápete mě, ne? Tak dobrý. A můžete přihlásit odběr, pokud ho ještě nemáte přihlášený. To jsem chtěl taky říct, no, ale radši už jdeme k té otvíračce. Kdo neviděl, tak se vám dám takovou parádní chvilinku i teď sem, protože mám tady přede mnou, tady mám silver chestku, kterou se chystám otevřít, a když jsem naposledy otvíral silver chestku, tak se stalo něco takovýho. Tyvo, já mám fakt prdeli hlasy. Ne! Ještě ne, nestihl jsem to přesně, ale je to miner. Doufám, že budu mít i teďka takový štěstí, samozřejmě nemám, padly tam nějaký šípy hloupý. Máme tady, tyjo, teď to bych odpadnul, kdyby padly. Padla nějaká legendárka i z free čestky, tady nebylo nic zajímavého. Crown čestka, moje nejoblíbenější čestka ve hře, nesklamala, padnul balon, takže já si myslím, že spokojenost. Proč držím tohle, sakra, bože můj. Tady v shopu není nic úplně lákavého, až samozřejmě na toho Mega Knighta, ale to bych úplně nepřeháněl teďka s touku. Takže zbývá mi jeden miner, aby šel na trojku, pak pokud se nemailím, tak mi zbývá jeden Lock, aby šel na trojku, jeden Ice Wizard, aby šel na trojku, dvě banditky, aby šla na trojku, což si myslím, že je v pohodě. Pak mi tady zbývá 6 Minion Hord, aby šla Minion Horda na 12, kterou bych dneska rád koupil, ale nemám Minion Hordu a nemám na to goldy, takže zase tak slavný to nebude a ta Grand Challenge není úplně v tak dobrém stavu, jak bych si to přál. Každopádně nebudem to zdržovat, prodlužovat, jdu už si konečně zahrát, protože to je přesně to, na co vy čekáte. Takže uvidíme, jak to s tímhle parádním dekem půjde. Hraju proti borcovi jménem Tonio. Vidíme, jak to půjde. Nikdy nechoďte tenhle puš jako já. Já to říkám vždycky, ať neděláte to, co dělám já, ale prostě bety nechceme. Nedali si ani jeden hit, je to v cajku, balon by měl doletět, doletěl úplně v pohodě, miner mi tam dělal nějaký bordel, rozhodně elektrovizárda zastaví tle minioni, pokavať něco nepřihodí, přihodil banditku, tam mi tady vůbec nemusí vadit, protože mám ice golema, mám bety a tady už by to mohlo být v pohodě, takže tady jsem se to nějak tak vyčistil. Čau. Čau, hele, jo. Tak jo. Jsem tu druhý den. Zdravím všechny, moje jméno je OG a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další royálko, další otvíračku.
další útoky, další utrácení gemu, já nevím čeho všeho. Dneska si teda otevříme čestky, potom bych si rád zahrál Grand Challenge, protože mám teďka hodně gemu, jak můžete vidět. Koupil jsem si je, jak jste si určitě taky všimli, tak jsem tady druhý den, protože ten první den natáčení se mi úplně nelíbil. Tak jsem se rozhodl, že si dám tentokrát znova a uvidíme, jak mi to půjde dneska. Dneska si necháme silver čestku nakonec, protože kdo ví, jestli by se tam náhodou, já vím, že ne, ale náhodou neobjevil nějaký ten extra miner pro mě, co třeba. Nein! Ne, samozřejmě je to blbost. Jdem otevřít tu silver čestku rovnou na začátek, protože je to nejhorší čestka, co můžu vůbec mít tady v tomhle seznamu. Dále pokračujeme free čestkama, ze kterých pochopitelně jsem si taky nic nepadne, nepadlo. Potom gold čestku bych dal, Inferno Towerka, tak to nic. A chtěl bych minion hordu, zbývá mi jich fakt pár, abych na to, abych to mohl upgradeovat, takže minion horda by byla skvělá a samozřejmě jsem si tímhle s tím úplně neobjednal, tímhle s tím přáním. Jak vidíte, tak jsem to opravdu koupil, pak jsem tady koupil pár Hograderů, jeden balón, nic extra. A dneska tady mám takovejhle úžasně silný Mega Knight deck, se kterým si zahraju. Uvidíme, jak to půjde. Nevím, jestli je na Grand Challenge teda dělaný, ale chci to s ním zkusit. Dám si s ním jednu, dvě hry. Jestli budu úspěšný, tak s ním budu pokračovat. A jestli ne, tak ho vyměním za nějaký, který snad brzo najdu. Takže můžete držet palce, zapínám Grand Challenge z toho gameu pryč. Vůbec mi to nevadí, protože to mám teďka hodně. Hrajeme proti hráčovi Kuro 111, tak se předveď, chlapče. Nevím, jestli mám začít nějak rychle. Ještě jsem tam nehodil hordu nebo něco většího. Ty miniony mě ještě tolik netrápí. To jsem, ještě jsem dopadl celku dobře. Já zepnu jeho towerku, protože si myslím, že takhle dostanu pořádně extra damage. Minioni tam udělali pěkný bordel, takže si myslím, že se to povedlo. Ice Golem zpomalil peku, to není úplně dobrý, protože jsem mu tímhle s tím udělal víc času na vybudování jeho útoku. Teď bych dal Ice Golema takhle stranou, abych ho distractnul toho peku, nebo tu peku. Tady přijde poison, že jo, zase obávám. Tady už ty towerka všimá banditky, která jde dolů, bendita to nestihla, Beti se vrací k pece, normální minioni taky a peka je dole. Tak takhle, takovouhle úžasnou věcí se mi to opravdu povedlo. S tím, že on má ten zep, takže tentokrát bych před miniony mohl dát, ne, uděláme to takhle šup. Nebudu to vokecávat nějak prodlužovat. Zkusíme to stět takhle s balonem, tím, že miner to potankuje, uvidíme. No, tak to se trošku seklo, teďka to není dobrý. Skvělý zep, ten měl jít asi na Elektrovizarda, co? No a jak vidíte, tak balon to nestihnul. Dead damage tam je, Elektrovizarda jsem Ice Golemem takhle skvěle otočil, takže furt tam není zas tolik neplechy, kolik tam. Teď jsem se zase uprostřed věty, takže řekněme, že furt jsem na tom ještě v celku dobře. OK, Beti na towerce, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Myslím si, že tam dopadli skoro všichni Beti. Tady už vidíme poison, který se mi fakt nelíbí. Ale co mám dělat, no, já jsem se snažil, abych neplácel tolik elixíru, no a takhle to dopadlo. Ta towerka nedostřela ani na tu peku, každopádně peka je dole. Elektrovizár tady už neudělá takový bordel, Mega Knight. Mega Knight mám na towerce a dal si tam pěkných pár hitů. Myslím si, že miner už by to teďka mohl dodělat, protože už to dám trošku na jinou stranu než předtím. Skvělé, Ogi. Ten Elektrovizár by to nemusel přežít. Elektrovizár to nepřežil. Balon to s minerem určitě dodělají. Říkám, určitě dodělají a určitě dodělali. Výborně, 4 vteřiny před koncem. To bylo ještě v celku načasovaný. Měl jsem samozřejmě ve všem přehled, co se tady děje teďka, takže to bylo v pohodě. A Ice Golema dozadu, protože mi přetýká elixíra. Nevím, co mám dělat s tím elixírem. Teďka se to tady pokusím zahrát nějak takhle. Právě jsem si vybudoval nejvíc silný push, ale fakt jakože nejvíc silný. On dal docela špatně ten poison. Takže tam toho neudělal tolik poison rozhodně. Minioni do poisonu, myslel jsem si, že poison skončí přeci jen dřív. Každopádně tohle už by tam mělo být. Šup, Mega Knight, bomba, šup, tralala, nazdar, Kuro jde domů. Celý naštvaný, protože prohrál. Hrajeme proti Luckymu, tak doufám, že nebude nějaký šťastlivec proti mně. A doufám, že se mu nebude dařit. Jsem přející, já vím. Ice Spiritka, která netrefí balon. Zep, který jsem úplně netrefil tak, jak jsem chtěl. Každopádně bordel tam je. Kdyby misnul ten balon, tak by to bylo skvělý. Nemisnul ho, trefil ho tou raketku, ale balon tam stejně doletěl. Takže to beru jako velmi úspěšný push. Ty vole, on jí dal vedle, tak to mě... Ne, já myslím, že... Já jsem fakt čekal, že ten miner se otočí k Crown Towerce. No, to jsem si zase pro jednou udělal skvělej tah. Minera zkusím dát takhle dopředu, víc dopředu a ta King Towerka tam stejně střílí, to není dobrý. Tady je ten jeho Goblin Gang, já jsem ho chtěl, aby mi nahrál pod Mega Knighta, no. To se úplně nepodařilo, každopádně i přesto, že má aktivovanou King Towerku, jsem mu tam udělal větší nepořádek než on mě. Uvidíme, jak se bude hra dál vyvíjet,
Dáme Ice Golem a takhle před to, doufám, že to potankuje. Pojď Ice Golem, já ti věřím. Tankuje. Ice Golem tankuje, je to skvělý. Čím on mě teďka může, jsem rád, že každý v téhle hře udělal nějakou blbou chybu, za kterou sakr, prostě lituje, jo. Tak tentokrát teď dám Mega Knighta tady takhle rychle na náběh. Tady se vyprdnou na tu. Ne, nemůžu se vyprdnout na svoji towerku. Pane bože, Ogi, co děláš? Nemůžeš se vyprdnout na svoji towerku. Teď je to blbost. Přežívám s takhle malýma hitpointama. OK. OK, jsme zase dorovnaný, už se hraje na 3. Každopádně mám tady hodně solidní výhodu. Raketa. OK, čekal jsem něco jako inferno. Každopádně tohle to už můj přítel šťastlivec nestihne. Já mu tímhle přeju dobrou hru, ne dobrou chuť, ale prostě já mu tam napíšu provokatérsky, to good game. Vyhrál jsem spokojený 2-0. Tak Alexi, předveď, co v tobě je. OK, Goblin King, ne, tak ta Ice Spiritka byla dobrá. Tak tady jsem si nedal vůbec nic. On teďka jde menší counter push. OK. Zeb byl skvělej. Opravdu teď si tam dali hity jenom ty Spear Goblini a ty tam ubrali přesně 100, takže tam mohlo to dopadnout i hůř. Bet si mohl dát. A máme tady Knighta z jeho strany. Já bych ještě počkal s tím Mega Knightem, já budu doufat, že přihodí něco. Mohl by přihodit Hogridera, to bych, ne jako mohl, já bych nechtěl, aby ho přihodil, jo, ale sakra, nebudu na nic čekat, já jsem doufal, že mu tím zničím úplně ho půš, ale když na to tak koukám, no tak tohle není dobrý, ta princeska tam, to vážně není dobrý. Hezky, ta princeska, ne, neříkejte mi, že tady budu přežívat takhle s tímhle s tím. Minioni byli naprosto skvělí. Ne, on se otočil, tyjo, tak ten Knight byl ale skvěle zahraný. To jako fakt, že jo, to uznávám. Princesku, kterou jsem teďka naprosto úžasně distraktnul, ale ne na dlouho s tou jeho Ice Spiritkou, takže tady to jde úplně všechno dolů. Teďka, jak si tohle to vyplácal, mě napadá push balón minioni. Miniona mám mu tady zničím tohle to. A tohle už je čirý zoufalství, přátelé, takže doufám, že se s tímhle s tím společně. Tenhle člověk má proti mě opravdu všechno. Ne, fakt, tohle. On má Inferno Towerku, jestli se nepletu, má Inferno Towerku, on má raketku, on má Knighta tady, blbýho. Tak tady jsem doufal, že ta Inferno Towerka to nesundá, ale ten Mega Knight dostal na prdel od té Inferno. Já se k té Towerce prostě nepřiblížím. Já to buď dorovnám, což si nedávám, za stolik si nevěřím úplně na dorovnání. To si děláš srandu, princesko. Tak jo, teď mi to pro změnu raketnul. A mě už to přestává bavit, tahle hra. Já už se fakt začínám stekat. On má raket, já na to sice furt používám, ale já na to furt zapomínám. Takže tady ten raketák, že by konečně něco málo, prosím. On mi to totiž, já jsem tam měl balona, takže zjistil jsem, že raketu je jenom balona. Já jsem se poprvé přiblížil k jeho towerce a bylo to stejně zbytečný. Tady musím zastavit i tyhle dvě svině, protože tady mi už opravdu může ublížit úplně všechno. On se samozřejmě snaží teďka přiblížit k jeho raketě a ty jeho princesky mě tady tak úplně ubíjej, takže tady už je to jasný, já ho můžu pustit, ale já ho nechci pustit, já to samozřejmě chci zkusit vydržet. Tady agresivní princeska na moc by mohla přijít, nepřišla. Pro změnu byl hodně dobře načasovaný Zep, ale je to zbytečný, protože má raket. Hraje raket, good game, nazdar. Potvoro, hnusná. Nesmím ho teďka donutit, aby to stihl s elixírem, on to stihl, no, takže tady přes tu princesku by to stejně neprošlo, sakra. Tohle z toho nebylo úplně dobrý. Máme tady první prohru a já jsem se rozhodl, že změním deck, protože aspoň to video bude nějakým způsobem taky zajímavější, něco se tady bude dít pořádně, takže podívám se do Legendary arény, do arény 11, podíváme se tady do TV Royal a pokusím se vybrat nějaký deck, který se mi hodně bude líbit. Tři mušky už jsem nehrál hodně dlouho. Dáme si deck se třema mušketama. Takže beru ho do trojky, třeba vlastně ani nevím, co v trojce mám. Doufám, že jsem si tam teďka něco úplně nevymazal totálně. A byl bych docela rád, kdybych po dnešním videu upgradenul nějakou kartu na 12, protože nezbývá mi toho tolik zase na těch 50 000 goldů. Takže uvidíme, jak to se tady tím deckem půjde. Je to teda tři mušky. Mám pocit, že jsem si vzal ten s tou banditkou a kolektorem, takže uvidíme, jak to půjde. Tady tím položením si myslím, že se dostanu i z Ninja Flying Machineu, aby takhle do toho Flying Machineu případného můžu hitovat i towerky, ale Flying Machine stejně nikdo nehraje, neměl bych to hrotit. OK, Lightning, ten byl zajímavý. Dobře, jak myslí, použil Lightning a jo, aha, já jsem bez elíku, no, jsem se těšil, jak mu tam položím tři muškety. Zas tak snadný to teda nebude, OK. Každopádně, já si můžu zase procyclit k elixír kolektor. Elixír kolektor takhle do rohu. Ne, hraje peku. Hraje peku, já doufám, že vyplácá svůj lightning. Prčit, on to fakt hraje na ten lightning, na ten kolektor. To není vůbec dobrý, ale. Já chci, aby ho použil, protože já tady proti němu mám tři muškety a já nechci, aby mi tam hodil lightning. Já si ho musím vlíst, až když budu schovaný, chápete mě, ne? Peko, nech tu banditu, jo? Skvělý, yes. Ideální čas na, já jsem jedal moc blízko. Sorry,
Sorry muškety, dal jsem vás moc blízko, já to vím, já to taky vidím, jo, mám oči. To bylo opět zase něco skvělého, nějaká podívaná tady. Zkusme to jinak, nebudu čekat na jeho Hograidera, půjdu si svůj push, půjdu ho takhle. Hezky, pojď, hezky. Okej, jeho Hograider je totálně zničený. A Bendita, to vypadá, že se dešne, dešla se, je to dobrý. 44 do konce, dobře jde tady. Ups, nedávej tam ten lightning, jestli ho tam dáš, tak ti to tady všechno zbořím. Nedal, to je v skutku velmi zajímavé. A na co teďka on hraje? Co to hraje, sakra? Já splitnu muškety vzadu a on je všechny schodí lightningem. To je fakt skvělý, přátelé, ne, on jde tudy. Tak to byl tak, který jsem absolutně nečekal v tuhle tu chvíli. A on je lightning odví... Není. On jestli hodí teďka lightning, tak ho tady dodělám mušketama. Takže teďka mu dám těžkou věc na výběr. Ono tak těžký nebude. No okej, on má Hograidera. To je skvělý. Opět jsem ho dostal do blbý situace a opět si myslím, že vím, jak ty situace využije. Tady máš Ice Golema hezky proti tvýmu Elektrovizardovi. Jdeme takhle, nebudeme na nic čekat. Možná, že půjde Hograidera. A vyplacal jsem si Fire Spiritku, kterou jsem tak strašně potřeboval do tohohle puše, takže well, to se povedlo. A momentálně tady mám fakt po všem. Good game, ale sakra! Musím se začít soustředit, ještě poslední deck vyměním. Chci říct, já bych nebyl rád, kdyby to byl poslední deck. Každopádně já nechci skončit v Grand Challenge se dvěma vinama. To by bylo hodně trapný, takže ještě jednou se podíváme, tady ten deck se teda moc neosvědčil. A víte co, já toho mám dost. Přátelé, právě se mi vybila webka, skončilo to nějak tak akorát na konec tohohle z toho videa. Sice jsem chtěl ještě útočit, ale zjistil jsem, že už je to stejně úplně zbytečný. Takže bych vám chtěl poděkovat za to, že jste sledovali tohle video na třetí den. Už tohle to video fakt hodlat netočím. Na třetí den tohle video už fakt hodlat... Prdele. Na třetí den tohle video už fakt točit nechci, takže vám děkuji, že jste se koukali, pokud se vám líbilo, nezapomeňte hodit like, pokud jste noví a neodebíráte, tak nezapomeňte nahodit odběr, pokud mi chcete něco sdělit nebo tak, tak nezapomeňte zčeknout komentáře. Já vám děkuji, že jste sledovali, těším se na vás zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj.